říkal, že ty jídla natáčet nebudu, ale tohle s tím se musím vám pochlubit, co jsme dostali jako polívčiček, a to je taková klasika, že jo. Tady pak tady nějaký vajíčko, kurčička, no uvidíme. Rejže, to je standard. Tady kukuřičky, krevetky. Tady nějaký masíčko a koukejte, tady nějaký had. To bude masíčko, nevíte, co by to mohlo být? Já taky ne, ale no nic, koukneme se na to. No, tak jdem na to, nebudem to zdržovat, že jo, jako velmi to zrychlá už. Dobrý, víme, čím to bylo už, takže už mám v tom důvěru, že to bude pravděpodobně všechno dobrý. Pohodě. Ale ty kukuřici v pohodě. Ne, všechno v pohodě. A už víme, čím to bylo. Takže de facto. Ale tohle. To. Nějaký střípko bych typoval. Nebo něco. No koš mám, samozřejmě zase kyblíček mám připravený. Tak to tam pustíme. Wow. Ne, to ne, to ne, to ne.